Jela Abasová, Můj chlapec spí. Zde žijí lvi. Pomyslela si Jo, když hleděla na prázdný prostor. Tak se prý označovaly neprozkoumané oblasti na starých mapách. Bílými prsty se dotýkala tablet, co ji od toho místa zdánlivě odděluje, i když ve skutečnosti šlo o monitor, jenž zprostředkovával pohled ven. V hranolu zlitém z kovu a pronikavé inteligence byla dokonale odříznutá od všeho. Dokonce i od vesmíru. Po tváři jí tiše stékal slaný pramínek lidskosti. Pak se nikdy nedokázali shodnout, zda se poznali na schodech nebo ve dveřích ošetřovny. Byla to ošetřovna, tvrdí Jo. Celý život se odehrává na ošetřovně. To je zajímavá myšlenka. Jenomže já jsem si jist, že to byly schody. Čekala si mě pod nimi. Aha, tak já jsem čekala. Na tebe. Když jsem tě neznala. No ovšem, veličenstvo. Obzvláště si užívala chuť veličenstva na rtech. Jedno z těch starých slov, neužitečných. Usmál se. Taky se usmála. Odkdy si snížili předepsanou dávku, začal pro ně být úsměv přirozený. A hněv, a smích, a pláč. Nemohu uvěřit, že kdysi brali drogy, aby dosáhli stavy. Adelard se dotkl displeje. Díky nezasloužené důvěře otce měl přístup k potřebným částem lodních záznamů. Znovu snížit dávku a zamaskovat fakta. Io sledovala tanec jeho prstů. Když skončil, políbil ji. Opřela mu hlavu o rameno. Tak je to prý správně. Už jsme téměř lidé. Zamilovala se do něj, protože měl černé vlasy. Jsou i pitomnější důvody, ne snad? Zbytek posádky měl vlasy křehké, lámavé, bílé, jako kdyby se rodili samí starci. Když se potkali poprvé, ve dveřích ošetřovny, ať už Adelard tvrdí cokoliv. Nemohla se nasytit pohledu na tu hebkou zvlněnou čerň. A nikdy nebude moc. Pramáti genetika, řekl jí. Všichni v naší rodině mají takové. To bylo dřív, než jim léky začal dávkovat systém a ona si je ráno zapomněla vzít. Proto a jen proto nesklopila zrak a nepokračovala v chůzi. Nikdy jsem nikoho černovlasého nepotkala. Pravda, táta moc často čapku neskládá. A tvůj otec je? Kapitán. Vyzval ji pohledem, ať se poděsí, zastydí nebo jej začne uctívat. A Jo odmítla všechny výzvy. Netušila jsem, že je kapitán černovlásek. Doteď si je jistá, že to byla přesně ta chvíle, kdy se do ní Adelard zamiloval. Celý svět je míjel. Celý svět. Ten jeden jediný kosmický koráb. Všechno, co zůstalo. Všechno, co je čeká. Pouze dlouhá cesta od někud nikam. Hra na slepou bábu s milionem galaxií. Kdysi ta mise snad měla nějaký cíl. Dnes ho vidí nejspíš jenom kapitán, jenž dosud tak neúnavně žene motory. Jaký je? Zeptala se Jo Adelarda. Zatěl čelist. Tu emoci již poznávala. Napětí. Je to kapitán. Vím, že je to kapitán, ale jaký je otec? Nerozumíš. Není to otec. Je to kapitán. Pamatuji si na mámu. Vodila mě za ruku na ošetřovnu. Na rutinní vyšetření. Vždycky mě držela tak pevně. Ostatní matky se staraly jen o to, aby jim děti někam neutekly. Ale ta moje vždycky mi všechno vysvětlovala. Neboj se, zlatíčko, jenom ti odeberou krvičku. Víš přeci, že to nebolí. A ty další mámy se na ní koukaly tak, jako by vůbec nezáleželo na tom, co svým dětem řeknou. Jako by nezáleželo na ničem. Bála jsem se jich, Adelarde, věř mi. Byly jako sochy. Věřím, taky jsem se jich vždycky bál. To bylo dřív, než máma onemocnila. Jo. Myslela, že se jí chystá utěšit, ale on si pouze povzdechl. Tak to není, jo. Všichni jsme nemocní. Rodíme se nemocní. Záleží pouze na stádiu. Ne, Adelard neříkal pravdu. Nerodíme se nemocní, ale žíznivá nemoc v nás spí a nakonec se projeví. Prý se to začíná ve chvíli, kdy přestanete mít strach z hvězd. Něco vám chybí. Je to, jako byste měli žízeň, ale ne tak docela. Čím víc žízníte, tím míň z vás zbývá. Jo, jako dítě vždycky hleděla z toho, co máma nazývala oknem, a učila se třpitivých tělísek bát. Bála se smrti. Bála se zapomnění, protože nic jiného žíznivá nemoc nepřináší. Období prázdna se střídají s halucinacemi. Četla nahlas, co sdělovala všeobecná příručka. Kdy mozek vytrvale bojuje s bezemočním stavem. Když je jedním z příznaků nedostatek emocí, proč do nás spouta svinstva, co emoce potlačují? Protože sochy jsou furt lepší než depresivní trosky. Takže když si snížíme dávku ještě víc, budou z nás depresivní trosky? Zavrtěl hlavou. Černá svatozář zavířila. Z nás nikdy. Pak se na sebe zašklebili. Změnili se. Za týdny a měsíce na čím dál nižších dávkách léků se jejich porcelánová pleť transformovala, dala za vznik propadlištím, kráterům, sopkám. Jmenuje se to akné. Mudroval Adelard za asistence příručky. Píší tu, že bývá jedním z průvodních jevů nástupu puberty, k čemuž dochází mezi 13. a 17. rokem života. Takže zrovna spadáme. Ne, nedělej to. Znechuceně vřískl, když Jo mezi dvěma prsty stiskla vyrážku na jeho čele a ta se jí rozprskla po rukách. Jo byla fascinovaná. Zvědavě ke hmotě přivoněla. Páchne. A jak podivnou konzistenci má. Proč některé pupínky prasknou snadno, jiné jen zarudnou a bolí? Akné se stalo zdrojem jejich potěšení na dlouhé týdny. Někdy si Jo říkala, že lidé si prostě museli všimnout. Není možné, aby nikdo nepostřehl, jak se mění. Ona i Adelard. Nešlo jen o akné. Plakala a nahlas se smála, neúctivě odsekla, když se jí na něco ptali. Nedokázala to ovládat. Děsilo jí to. Milovala to. A dávky klesaly. Měli už takové svoje rituály, jako má, jak se dočetli, časem každý pár. Střetávali se v různé hodiny a na různých místech. Čekala na něj ve své buňce, když pocítila v podbřišku řezání, ostrou bolest. Celý den v ní narůstal tlak. Výkřik jí zlomil na dvě poloviny. Našel jí zkroucenou a chvějící se pod stolem. Hrozně se bála přivolat si pomoc. Co když se budou ptát? Umírám. Zaskučila, když si k ní klekl. Umírám. Pomoz mi. Nechej mě umřít. Vyděšeně se jí díval k pasu. Teče ti krev. Když si sáhla tam dolů, zjistila, že několik kapek proniklo dokonce i její kombinézou. Úplně jiné jako ty nevinné, co stékají dolů hrdlem jehly k určení stádia žíznivé nemoci. Jenom klid. Řekl jí a hrozně se mu přitom třásl hlas. Myslím, že vím, co to znamená. Doktor jenom stěží skrýval překvapení, když vpadli do soukromé kapitánovy ordinace. Nazývá se to menstruace. Vysvětloval, když ji uložil na lůžko. Ale obvykle to probíhá bez nežádoucích průvodních jevů. Nejspíš bude mít chybu v dávkování. To je v pořádku. Vpadl do výkladu Adelard. Dávkování je v pořádku. Tedy pokud to není nebezpečné. Dokážete to krvácení zastavit? Budu improvizovat, ale ano. Je mu to jedno. Zhrnula Jo úžasle, když večer seděli spolu v její buňce. Musel pochopit, že se mi někdo babral s dávkováním. A nenahlásil to. A nebo myslíš, že po našem odchodě... Ne, nenahlásil to, protože není co. Nechápeš to, Jo? Co se týče těch léků, zavedli automatické dávkování, protože lidé zapomínali užívat tabletky. Ale není to povinné. Nic není povinné. Komu by ještě na čem záleželo? Střáslo jí. Kdysi měla pocit, že se nejvíce ze všeho bojí smrti. Dnes si uvědomovala, že je to lhostejnost, coby jeden z hlavních symptomů, co ji tak děsí. Pak jej zase ona našla umazaného krví. Zděšeně hleděla na pořezané zápěstí. Co se ti stalo? Chtěl jsem se zabít. Odvěděl slabým hlasem. To se tam psalo, že se to takhle dělá. Ale proč? Nasucho polkl. Jsem na nule. Včera jsem si úplně zrušil dávky. Už to svinstvo v sobě nechci. Přece jsme se dohodli, že musíme to dělat postupně, ne vysadit naráz. Proč si to udělal? Protože otec nechal odpojit mámu. A já nechci být jako ten bastard. Nebudu. Nikdy. Odpojit? Myslela jsem, že je tvoje máma, no víš, mrtvá. Měla přece žíznivou nemoc. Na žíznivou nemoc se neumírá, jo. Ani v posledním stádiu ne. Jenom zaspíš. A pokud máš štěstí a patříš mezi vyvolené, dají tě do takového akvária, co zajistí, že se ti nevytvoří proleženiny a tak. Budeš spát dál. Ale akvária mají omezené kapacity. A když zaspal první důstojník, schoulil se sám do sebe a plakal. Io netušila, jak ho má utěšit. Přitulila se k němu. Opřel nos o její šíji. Cítila, jak vdechuje vůni jejich vlasů. Uklidnil se. Mimovolně jí položil dlaň na prsník. I přes vrstvy látky cítila dotek jeho prstů. Bylo to jenom nedostatkem léku, jinak by se neopovážil. Nořila mu prsty do těch nádherně černých vlasů, když jí líbal narty a sliboval, že tohle dítě se narodí jako člověk. Teoreticky nebylo zakázáno dítě vynosit, ale kdo by to dělal? Kdo by si nechal dobrovolně nafouknout tělo, podstoupil závratě a bolesti? Mužsko-ženské a ženské páry nejčastěji využívaly možnosti k tomu určených umělých děloch. Spojení vajíčka a spermie probíhalo obvykle v laboratorních podmínkách za asistence softwaru, jenž vyhodnocoval budoucí vzhled a vlastnosti dítěte. Složitější postup byl spojení dvou vajíček. Io tomu příliš nerozuměla. Dítě ze dvou spermií se i přes mimořádné úsilí vědců a rostoucí nátlak ze strany mužských párů zatím nepovedlo vytvořit. Obvykle se jako náhražka používala spermie a kožní buňka. Teoreticky by tak muž mohl mít potomka i sám se sebou. Jo, byly všechny ty přístroje a procedury odporné. Stejně jako vyhodnocující software. Jaký by asi měl malý plot být. Tak se podívejme. Bílý obličej, modré oči, bílé vlasy. Bílé přízraky. Úplně jiné jako ve starých filmech, co jí Adelard ukazoval. Ale ono bude jiné, ne snad. Jejich syn nebo dcera s černými vlasy. A nikdy si je neostříhá. Ty jsi ostříhal vlasy? Adelardova hlava bez černé hřívy vypadala být tak malá. Dotkla se kratoučkých pramínků. Zahanbeně sklopil zrak. Proč jsi ostříhal vlasy? To můj otec. Zadíval se na ní usouženýma modrýma očima. Je nemocný, jo. Chce, abych byl kapitán po něm. Vždyť nemáš výcvik, hodnost, nic. Stěžka polkl. Stišil hlas. Všechno zařizuje. Nebude to tak docela v souladu se zákony, ale kdo by mu něco odpíral, že? Je to přece kapitán. Chce, abych nastoupil na výcvik už zítra. Měla by pro něj víc pochopení, nebýt tak celá bolavá a zmožená raní nevolností. Tak běž, co tady ještě děláš? Utíkej. Já se vrátím, jo. Vstal a pomalu vykročil ke dveřím, jako by spolu s vlasy přišel o všechnu svou sílu. A doopravdy se vrátil. Přišel za ní. Ještě 1001krát. Usmíval se na ní a říkal, že to bude dobré, ale měl tak podivně mdlý hlas. Co? Začala vždycky a on přednesl kouzelná slova. Jsem unavený. Věděla, že to není dobré, když ty ostříhané vlasy ukryl pod čapkou. Jeho pleť náhle opět byla dokonalá a bílá a ona nevěděla, co má dělat. Ty jsi zase začal brát léky. Uhl pohledem. Ne. Položila mu ruku na rameno, druhou sobě na rostoucí břicho. Já vím, že na tebe tlačí. Vím, co je zač tvůj otec, ale prosím tě, nezačínej zas. Smutně na ní pohlédl těma čistýma modrýma očima. Jo se zachvěla pod náporem nepříjemného pocitu, že už se ničím nelíší od soch všude kolem. Slíbil si, že se naše dítě narodí jako člověk a já chci, aby byl jeho otec také člověkem. Chci zpátky to, co jsem poznala ve dveřích ošetřovny. Zatajila dech. Tohle vždycky nakonec vedlo ke sladké hádce. Ošetřovna nebo schody. Jen ať se mu trochu rozproudí krev. Ať ožije to jeho statické bytí. Pokusím se, řekl. Zaskočilo ji to. O co se pokusíš? Být takový, jakého si mě poznala. Na ošetřovně. Poznali jsme se na ošetřovně. Vždyť jo. Nevěřícně na něj hleděla. Vždycky tvrdíš, že jsme se poznali na schodech. Myslím, že na tom zase tolik nezáleží. Tehdy Io pochopila. Už mu nebránila. A složila ruku z jeho ramena. Přišel za ní pak ještě dvakrát. Připomněl jí rizika takového způsobu těhotenství. Pokusil se ji přesvědčit, aby si zase zvýšila dávky. Pak už nepřišel. Po nějaké době kapitán zaspal. Ale to nevadí. Ať žije kapitán. Jo, už neměla Adelarda. Pouze své jméno, přiřazené číslo, přiřazenou kajutu. A měla dítě. Vyvíjelo se v její děloze. Maličký chlapec, kterého mohla milovat. Nikdy jej nepovažovala za náplast. Byl plnohodnotnou bytostí. Jenom někdy litovala, že ne v plnohodnotném světě. A přemýšlela, co mu ukáže. Chlapec byl nezvykle klidný a tichý. Zvláštní ticho. Io však nevěděla, jestli je normální. Neměla se s kým poradit. Cítila jej ve svých myšlenkách, ale ve svém těle ne. Ty a já, říkala mu. Jen ty a já, synáčku, proti světu. Dokážeš udělat ten krok, na který byl tvůj otec příliš slabý. Já to vím. Ještě jednou v životě se Jo cítila být člověkem. Nejdřív odmítala léky, pomoc, jehly. Pak už ne. Ale pořád to bolelo a tak se mohla pořád cítit lidsky. Adelard u ní nebyl. Vlastně již nebyl žádný Adelard. Jenom nový kapitán. A toho by nejspíš našla na můstku. Přítomnost kapitána při porodu nebyla potřebná. Bylo to první dítě narozené z ženské dělohy za posledních 10 let. A bylo jenom její. Krásný chlapec. Ještě neměl vlasy, ale byla si jistá, že budou černé. Doktor nejistě zvedl krásného chlapce a přestřihl pupeční šňůru. Nejspíš se dotýkal novorozence poprvé. Třeba, že se určitě již mnohokrát dotýkal strojrozenců. Snažil se být důstojný a důsledný, i když Jo si byla jistá, že je rozpačitý z krve a z jejího těla. Jsou natolik zaměstnáni vlastní důstojností, až téměř zapomněli, že byli opicemi. Řekl jí jednou Adelard. Ještě dávno. Ještě dřív, než zapomněl, že byl opicí. Dítě bylo tiché. Velmi tiché. Je to tak v pořádku? Mělo by řvát. To říkal Adelard. Jenomže ten znal starý svět pouze ze zakázaných filmů. A pak se stal někým jiným, aby ji opustil. A Jo se přistihla, že mu nevěří. Zhroutila se na zem a zakryla si obličej. Její krásný chlapec byl nemocný. Doktor mluvil o posledním stádiu. o tom, co se z něj už nikdo neprobírá. Všichni jenom spí. Jo, je viděla. Spí a nikoho nepustí do svých snů. Němé tváře. Sladké sny. Říkali jim s Adelardem, když se procházeli mezi nimi a pili koktejl obsahující všechny potřebné živiny. Nechutnal nijak. Třeba, že Adelard tvrdil, že jeho první verze chutnaly jako písek. Jo, by byla raději, kdyby pořád chutnal jako písek. S nemocnými nikdo nehýbal. Proležení nám zabraňovala zelenkavá tekutina, která je nadnášela. Jo, jejímu složení příliš nerozuměla. Pro sebe ji nazývala živou vodou. Skrz trubičky, tak podobné mojí pupeční šňůře, uvědomovala si, když na to vzpomínala. Do jejich těl proudily živiny. Ani silné neurostimulátory je však neprobudily. Spící byli pořád stejní. Podobně jako vesmír, jenom občas přivezli někoho nového. To bylo předtím, než je začali odpájet. Loď nevyčerpala zásoby. Pouze se vyčerpala kapacita lůžek, van či akvárií se zelenou tekutinou. Poslední byly určeny důležitým členům posádky, vedení a vědcům. Vědci byli důležitější než vedení. Nenahraditelné mozky byly uschovávané, a to i přesto, že se až dosud nikoho ze spících nepovedlo probrat. Krásný chlapec ležel na svém lůžku nehybně. Umělá gravitace jej přitlačovala k bílému stolu. Všechny zajímal. Vědci, lékaři, byl jejich objektem. Byl nečekaným zvratem i noční můrou. První dítě, které se narodilo nemocné. A dokonce v posledním stádiu. Io seděla opodál. Dovolili jí tady být, protože je matka, ale ona nezajímala nikoho. Kladli nekonečné otázky, na které neznali odpovědi. Mohla za to genetika? Byla matka příliš nemocná v čase těhotenství? V čase splození? Mohl za to ten podivný způsob vynošení dítěte, kdy plod rostl uvnitř těla matky? Budou se teď i další děti rodit nemocné? Všichni těmi řečmi směřovali jen k jedinému. Ona je na vině. Je vinná. Zničila svého krásného chlapce. Tím, že jej splodila, jej také odsoudila na věčný spánek. Proč, Adelarde? Proč? Říkal si, že dáme život člověku. A teď nikdo nemyslí na to, jak ho zachránit. Pro ně to není krásný chlapec. Jen hrouda masa. Myslí jenom na to, jak jej rozřezat na kousky a potvrdit si na něm svoje teorie. Říkají, že bez vědomí to není člověk, ale ona jej zná. Je to její chlapec. Byl v jejím těle. Můstek byl strohý a bílý jako kapitán. Dokonce i černé vlasy, které milovala, ale teď už ne. Měl ukryté pod čapkou. Už po něm netoužila, ale potřebovala ho. Adelard neměl pravomoci na manipulaci se živou vodou. Kapitán je má. Jenomže kapitán říkal to, co oni. Není to člověk, lidský tvor. Nemá vědomí. Vždyť je to náš syn. Není živý. Zatoužila jej udeřit, prosit a plakat tak dlouho, až v kapitánovi objeví to, co bylo Adelardem. Tak nějak ale cítila, že by to všechno bylo zbytečné. Chytili ji, když se pokoušela vypojit spící z jejich akvárií. Chtěla z nich vyškubat ty falešné pupeční šňůry, rozbít skla, ať vyteče všechna živá voda. Pokud neměl žít její krásný chlapec, pak nebude žít nikdo. Nebyla zvlášť opatrná nebo schopná. Na její případ se podíval sám kapitán. Zběžně si ji prohlédl s nehybným výrazem ve tváři. Už nic v jeho črtách nepřipomínalo Adelarda. Dotkl se přístroje na jejím zápěstí. Zvyšte jí dávku, řekl. Dostává příliš málo léků, to způsobuje výkyvy nálad. Postarejte se, aby si je sama nesnižovala. Toužila na něj plivnout, když se otočil a odcházel z jejího života. To dítě zapojte, prohodil. Budeme monitorovat jeho vývoj. může být přínosem při zkoumání žíznivé nemoci. Byl to Adelard, kdo to tehdy promluvil? Nebo jenom kapitán sjednávající pořádek na své lodi, konající svou povinnost? Tiše plakala všemi pocity, co na světě jenom jsou, až dokud jí nezabrali léky. Byla už velmi nemocná, když klečela při jeho lůžku. Ale ještě si uvědomovala, že halucinace jsou halucinace. 2 stádia před koncem. Spěla do finále. Odsud už to bude rychlé. Krásný chlapec spal. Vznášel se v zelenkavé tekutině, jako by byl znovu v děloze. Nehybný, lehký. Ještě v žádném z chorobou vyvolaných přeludů jej neviděla běhat ani chodit. A nedala mu jméno. Jenom někdy halucinovala, že se mu něco zdá. Že se přístroj měřící jeho vědomí vychýlí. Jenom maličko. Sny jsou však jenom sny. A halucinace zase symptomy její nemoci. Bílými prsty se Jo dotýkala povrchu akvária. To nejhrubší sklo na světě ji nedělilo od vesmíru.